A proč bych nebyla hrdá na své plémě? Líce Froniny plály nachem a oči jí zářily. Vypravovala angličanu o své matce, na niž se jen již neučitě pamatovala. Byla to plavovláska, růžová a bílá, pravého anglosaského typu. Entuziastická dívka vyslovovala o svém původu domněnky, které otřásaly duchem jejího hosta který aniž o tom věděl, byl nasáklý konzervativními předsudky své společenské třídy. Každý z nás si myslí, že patří k národu vyvolenému, odvětil. Toť přirozený a zdravý egoismus. Ale důkaz proto... Důkaz je ten, že moji krajané jsou lidé činu, bojovní a dobyvační. Pohleďte na aljašského indiána. Běloch přišel a přemohl jej. Překonal ho ve všem, ať jde o práci nebo o hry. Naši kovkopové unesou těžší břemena než domorodci. Jsou vytrvalejší, loví lépe a lépe jezdí po člunech než oni. Co je s příčinou této převahy? Toho vám nedovedu říci. Tolik jest však jisto, že dokážou toho, čeho rudokošci nejsou schopni. Takto si vyměňovali noví přátelé názory v nejrozmanitějších otázkách. Zhodovali se často ve vnějších i vnitřních podrobnostech. Sever dodává životní sílu a energii, jaká je neznáma teplému podnebí. Mladá dívka zdědila po otci kult moci a zmužilosti. Milovala silné netoliko tělem, nýbrž i rozumem a duchem. A Korlis měl energii hrdiny bez hrubosti surovce. Duchovní zájmy poutali jeho pozornost. Jakkoliv se přeli o spoustu názorů, měli venkoncem odvahu a humor, ale i ušlechtilost. Proč jen jistá úzkoprsost hledisek znešvařuje tak vznešenou povahu? Tázala se často dívka u sebe. Tomuto nadmíru vzdělanému cizinci nedostávalo se realistického pojímání života, což asi bylo následkem jeho výchovy. Nicméně oceňovala její procesy, co se nedalo filozoficky a vědecky vymeziti. Úpřímná to náklonost, která neměla pranic co činit s pohlavní vášní. Co pak se jeho týkalo, především poutala jej k froně ona rodová, popředcích zděděná touha navrátit se k přírodě, která ho již pudila na cestě na Klondajk. Tolik žen již potkal na své životní pouti. A jediná z nich nedovedla vzrušití k prudčím tepům jeho srdce. To proto, že se tolik lišila od nich. Mezi nimi vznikla ona příbuznost fyzická, rozumová i mravní, jaká bývá označována slovem láska. Druhé ženy vedle ní jevily se mu jako povrchní loutky. Ona dodávala život všedním věcem. A právě ono kladení váhy na všední stránky každodenního života zdálo se Angličanovi rozumné, zdravé a především moderní. Byť sebe více se bouřily konzervativní zásady mladého muže, byly přece jen chabé před důrazem upřímného nadšení dívčina. On jenž ustavičně považoval ženu za posvátnou osobu, neschopnou zabočiti na nějakou pochybnou stezku, zapomínal nyní na nerozvážnosti, na opovrhování konvenčním názorem, jež charakterizovalo Miss Velseovou. U ní obdivoval vše bez výhrady. Vzdálen se od ní, pocitoval hluchý neklid. Nevědomost a nevinnost až doposud změtené v jeho duchu připadaly mu nyní čím dál tím více věcmi různými. Co by tomu byla řekla jeho máti, slyšíc takové kaciství. A která k nemilovati zářivého toho vlasu s rudými odstíny, v němž obrážel se plamen krbu zlatými paprsky. Malých těch, tak pevných a tak křepkých, prakticky obutých nožek. Statnosti i stepilosti jejich tvarů, Jaká to rozkoš kráčeti vedlení. Tato směs tělesné i duševní krásy oslňovala, aniž se toho doposud nadal, jak něžné, tak i vášnivé jinochovo srdce.